Dobrý den, my bychom vám rádi představili film Francek, krátkometrážní film, který se věnuje mládí a inspiracím Františka Kupky. A jeho plánovaná premiéra je na rok 2020. A celý natáčení a příběh filmu probíhá v podhůří Orlických hor, kde mladý Kupka vyrůstal a kde začínala jeho tvorba. A my se vracíme na stejná místa, kde ho ta krásná příroda obklopovala a inspirovala ho. Já jsem představitelka Anny Miciliusové, můzy mladého Františka Kupky, který hraje mladý, talentovaný, charismatický, úžasný, ještě neobjevený a teď právě debutující Vojta Hrabák. Film vznikl podle scénáře, který je založený na korespondenci Františka Kupky a Machara. Vznikl ve spolupráci režisérky Natálky Císařovské a Vojtěcha Bohuslava. Ještě by je mohlo zajímat, jaký máme vztah mezi sebou ve filmu. Tereza Hofová hraje mojí můzu, do které jsem zamilovaný a která mě provází snama a podsvětím. A přiměje mě na cestu umění, a abych se neodkláněl od jiných věcí. Když jsem si četl poprvé ten scénář, tak se mi hrozně líbily ty poetické obrazy, které jako v klasických scénářích filmových prostě nejsou. Všechno je to hrozná nuda. Tohle to nuda není, rozhodně. Je to takový surrealistický, naturalistický. A natáčení je skvělý. Na natáčení jsme se dostali na úplně boží místa, viď? Jo. Do katakomb, na hřbitovi. Kam ještě? Kde jste byli všude? Ve skalách. Halín. Kterou úplně nejbizarnější věc, když si řekl, co měl Kupka jako úplně nejbizarnější, nějaký jako talismánek nebo rekvizitku, kterou jsi tak fetišisticky sebou nosil? No, tak asi tu, ten útržek vlasů s kouskem kůže, který utrhnul z hrobu. Když se vloupal do hrobu, co jsem nevěděl. Ano. Takhle začíná abstraktní umění. Kouskem vlasů a kůže, který se vyrvali z hrobu, do kterého se vloupal.